Tak Matěj, dneska první celý zápas, vlastně ostrý zápas v Ačku Viktorie, jak jsi ti hrálo? Upřímně, mně se moc dobře nehrálo, výkon byl špatný, ale jako tým jsme to zvládli, první poločas byl těžký, kluci bojovali z Domažlic, my jsme si tam nepřihráli víckrát za sebou, nevytvořili jsme si žádný velký šance, ale v druhém poločase jsme hru zlepšili a dali jsme z toho branky. Tak Ondro, dneska první celý zápas za Ačko, jak se ti hrálo? Tak hrálo se mi dobře, hlavně důležité je, že jsme postoupili dál a že jsme nedostali gól. A vážím si toho vlastně, že trenér mi dal šanci, abych odehrál celý zápas. Myslím si, že to bylo slušný. Jaký je třeba srovnání juniorské ligy třeba s Domažlicema? To je těžký. Třetí liga je bojovnější. Jsou tam hráči, co působili dřív v lize, kteří mají víc zkušeností. Juniorská liga je spíš taková trošku dorostenecká ještě, hodně fotbalová, rychlá. Jak jsi hrál třeba s kolegou v stoperské dvojici? Tak s Hubňou se mi hraje dobře, on tam sbírá hlavy a ho zajišťuju, dá se říct. A je to zkušený hráč, takže mi poradí během zápasu a myslím si, že dobrý. Takže ale po výsledku 4-0 určitě v týmu panuje spokojenost. Tak určitě, zvládli jsme to, vyhráli jsme 4-0 a vstupujeme dál. Tak ten dnes zápas pro vás nepříznivě se vyvíjící, jaký to byl zápas z vašeho pohledu? Tak z mého pohledu to byl zápas dvou poločasů z naší strany. V prvním poločase jsme hráli velmi dobře, soupeři jsme nic nedovolili, nedali jsme mu prostor, naopak my jsme byli nebezpeční dopředu a kdyby jsme o gól vedli asi, tak by se nikdo nedivil. Bohužel to samé jsme si chtěli prezentovat ve druhém poločase, měli jsme tam ještě pětiminutovku solidní, ale prostě pak si necháme dát gól z breaku a ta naše hra se prostě úplně rozpadla a soupeř už potom kontroloval a hrál v klidu a přehrával nás. Takže se dá říct, že rozhodujícím momentem toho zápasu byla vlastně první branka? Já si myslím, že dneska ano, že prostě do té první branky jsme hráli vyrovnanou partii, potom už měl soupeř na vrchu.